Dneska si ta slavistická sešívaná obec užívá zápasy atmosféru Ligy mistrů. Vy jste byli blízko v roce 2000. Na to asi nerad vzpomínáš, na tu odvetu se Šachterem Doněck, kdy jste už měli na dosah ten postup do nejprestižnější soutěže. To je pravda, tam už dokonce dělám vždycky srandu. Myslím, že to byl brankář Václavík, Váca. Ten tenkrát říkal, že už měl klíč od bytu, že už s ním cinkal. No, podepsaná rezervační smlouva, pak to musel zrušit, protože bohužel žádný prémie nebyly. No, jako, to se nedá opravdu vymyslet, to se může stát jenom v tom sportu. Když si to člověk na to vzpomene dneska, tak jako to tam vlastně... to bylo, vy jste vedli 1-0. No, my jsme vlastně v prvním zápase 1-0 jsme vyhráli u nich, vlastně, kde jsme teda byli pod velkým tlakem, musím říct, že jako ten klub... A doma 0-0 až do... poslední minuty, že? Přesně tak, ale ještě zmíním tenhle ten zápas, jsme 0-0 vyhráli tam, ale ještě jsme měli velkou 100% šanci závěru, my jsme mohli tam vyhrát 2-0, což by asi zřejmě stačilo na ten postup, ale bohužel se tak nestalo, no a přesně doma bych řekl, že to byl vyrovnanější zápas, že to nebylo tak dominantní jako v tom prvním zápase, no a stalo se to, co se stalo, prostě poslední roh, to bylo vidět, že prostě i ten rozhodčí říkal, nechám odehrát ten roh a je konec zápasu. No a stalo se to, co každý už dneska ví, že prostě tam byl nějaký vrácený balón, jen tak nazdař Bůh od toho jednoho Ukrajince, tam se pak na zadní tyči srazil, myslím, Radek Černý s Liborem Kolerem a ono to tam spadlo vlastně a tím pádem bylo prodloužení, no a pak nám dali pochybět zase naší teda gol na 1-0 a tím vlastně oni postoupili. No. To musí strašně mrzet. Ještě dneska. No, tak hlavně jsme tam měli zajímavý prémie, musím říct. Kolik tam bylo, no, za Ligu mistrů? Tenkrát myslím, že vlastně bonus pro klub byl 150 milionů za postup do Ligy mistrů. A my jsme měli myslím 20%. Jo, 20% z toho bonusu pro klub, tak jsme měli na tým. 30 milionů. No, tak si to pak můžete pěkně rozpočítat na jednoho jednotlivého hráče. Vždycky to bylo samozřejmě podle odehraných zápasů, ale na tu dobu to bylo... Takže 2 miliony na hlavu tam mělo. No, na tu dobu to bylo zajímavé. No, proto jak říkám, no, tak třeba brankář Faslavík, ten měl, no, co měl připravenou rezervační smlouvu. Býval ho obě na zlatý kliky, že jo, i do toho bytu. No, přesně tak. Bohužel, no, nestalo se.